nakupte už konečně léky do státních hmotných rezerv. Já vím, že vy jste totálně neschopný. Když chcete nakupovat léky, tak musíte rozumět biznisu. Vy jste mu hodně dobře rozuměl prostřednictvím předsedající, že to je to jediné, co vás zajímalo i jako předsedu vlády, aby se vašemu biznesu dařilo. Kolik lidí zbytečně zemřelo na covid? To se vám nelíbí poslouchat, je mi to jasné. Je mi to jasné. Můžete si mlátit do lavic sebe víc, můžete je klidně i rozbít. Jsou to fakta, je to pravda, kterou nezastřete. To je největší sprosťárna. Největší sprosťárna. My jsme bojovali za životy lidí. My jsme dovezli ten bamlaný výbal a ten zachraňoval lidi. Předsedkyně sněmovny Pekarová Adamová chce cenzurovat opozici. Hovoří o jaderném kufříku a vymaže opozici z povrchu. U pana Okamury mě nepřekvapuje, protože už tady mnohokrát ukázal, že nerozumí psanému textu, už vědět, že nerozumí ani mluvenému slovu. Ale já jsem hovořila o věcech v tom rozhovoru dotčeném v celém kontextu.